trenére, čeká vás opět derby. A jak se na zápas těšíte? Tak těšíme se, víme, že máme soupeři, co vrace, protože ten minulý zápas nám tam nevyšel a doufám, že navážem na ten zápas se Slováckem, co jsme teď odehráli velmi dobře, a když podáme podobný výkon, tak věřím, že na Spartě uspějem. Máte za sebou po Spartě vlastně dvě vysoké výhry, 6-0 z Plzní a 3-0 se Slováckem, tak je to správné naladění na tohle ten vyhrocený duel? To já věřím, že jo, no, že po té Spartě jsme si to hodně řekli, že ten zápas opravdu se nám vůbec nepovedl a od té doby prostě myslím si, že ty výkony naše jdou nahoru, i takový důraz, agresivita, takže doufám, že si to přeneseme i do nedělního derby. A budete právě z toho posledního derby hodně vycházet, z toho, co se vám tam dařilo, nebo i právě nedařilo? No, nám se to tam moc nedařilo, no. Nemohli jsme se dostat do hry, prostě byli jsme málo aktivní, malý pohyb jsme měli, takže věřím, že tohle už se nebude opakovat, takže opravdu předvedeme podobný výkon jako teď proti Slovácku. Hrajete opět vlastně na hlavním stadionu Sparty na Letný, tak očekáváte podobnou atmosféru, jako byla ten původní první zápas? Tak bylo by to fajn, kdyby přišel za stolik lidí, a myslím si, že pro ty holky to je super, a jsem rád, že už si to teď vyzkoušeli, a věřím, že teď už se s tím srovnají, nebo je to už pro ně první takovýhle zápas a že to bude daleko lepší. A jak je na tom stav týmu? Holky jsou v pořádku, je tam nějaký zranění nový? No, máme tam nějaký tři lehčí zranění z toho zápasu se Slováckem, ale věřím, že všechny holky budou k dispozici.